Opět jsem se rozhodl zpříjemnit si víkend a strávit ho celý v dílně, i přesto, že venku bylo asi tak 35 stupňů oba dva dny. Když jsem se rozhodl vyrobit tu LED dekoraci s motivem Volkswagenu. Kdybych býval věděl na začátku, jaká to bude jebárna, dost možná půjdu radši k vodě, ale když už jsem se do toho pustil, tak jsem to i dotáhnul. Jak uvidíte, to tělo toho světla jsem předělával asi 4krát. Bylo tam vícero problémů, ale nakonec se podařilo a myslím si, že výsledek za to relativně stojí. A tentokrát máte v popisu rovnou i DXF plus nějaký povídání. Máte tam odkaz na úschovnu, akorát bacha, ten odkaz je platný zhruba 14 dní a je to omezený počtem stahování, takže ten, kdo to nestihne, tak pak už jedině na těch dalších odkazech, které jsou samozřejmě placený. Tak jo, užijte si video a jdem na to.